videa a dneska to bude zase o vlasech. Mám za sebou další návštěvu u mýho kadeřníka, u Jirky Hrabala, tak se s váma chci podělit o další vlasový zážitek, řekněme. Jako přirozená bruneta, tak si myslím, že jsme odvedli s Jirkou docela dost dobrou práci a vidíte, že, nebo vidíte, já s tím výsledkem jsem spokojená. Myslím si, že ta blond, na to, že jsem byla tmavá bruneta, tak je fakt jako slušná. A co je hlavní, tak se mi tuto hezkou blond daří udržet. Takže o tomhle celkově by mělo být tohle video. Myslím si, že pro někoho není problém jít do renomovaného salonu, vypláznout tam několik tisíc korun a odejít s krásnou blond. Problém je si tu blond udržet. V následujících záběrech uvidíte, co jsme s Jirkou zase vykouzlili a určitě neodcházejte, vydržte na konec videa, protože bych vám chtěla představit speciální řadu profesionální vlasové kosmetiky, díky který si tu krásnou blond přesně udržíte. A taky jeden slevový kódík je na konci. Takže myslím si, že to se vyplatí počkat a nepřetáčejte to video, vydržte. Jsem právě na cestě k Jirkovi a doufám, že mi vykouzlí zase nějakou pěknou blond. Čau. Ty máš jako nějaký videa svoje? No. Jsi byl youtuber? Ano. Některý jsem pro jistotu vymazal. No, já jsem se s tím taky občas pohrávala s tou myšlenkou. Já jsem si říkal, ježiši, co jsem to natáčel. Ty jsi načesala? Jakože jsi tak tmavá. Jak tmavá? Tady. Kde? Všude. Tady. Bruneta. Tak jdeme zasvětlovat. Jdeme zasvětlovat. Jsem říkala, že jsi nejlepší to na blondětou tady jo, v Praze. Jo, tak opatrně, jo, s těma slovem. No a co to je? To je šampon, ale bez pigmentu. Jo. Takže jako to pro blondýny, ale jakoby není toto fialový. Není zastudňující. A tohle to je úžasný sérum na hydrataci a zacelení poškozených vlasů. I've been a bird, but I have to stay afloat. It's nice be a person you don't want. Can somebody save me of the thing I'm going to do, going to do. Where's the life I know? Where's my shy head? Is this called living? I don't know, where's the life I? Where's my shy head? Is this called living? Jsem tady s taškou od Medavity plnou superových produktů, které bych vám strašně ráda představila a něco málo bych vám o nich ráda řekla. Jirka mě vždycky při odchodu vybaví nějakýma superovýma produktama a většinou to tak vyjde, že vždycky, když od něj odcházím, tak má něco novýho od Medavity. Já Medavitu používám už dlouho vlastně, co chodím k Jirkovi, protože Jirka opravdu je kadeřník, takovej ten prostě, s kterým si sednete, který prostě vystihne to, co vám sluší a dokáže vystihnout a vžít se do té vaší představy. Prostě ten kluk ví moc dobře, co dělá. Jirka je první kadeřník, na jehož rady jsem opravdu dala a kompletně jsem přestoupila na profesionální vlasovou péči a zakotvila jsem právě u Medavity. Takže mám tady produkty od Medavity a je to výstižně nazvaná řada blondý. Někomu sluší teplá blond, někomu studená. Já jsem zakotvila u takový tý lehce našedlý blond. Já jsem vždycky chtěla takovou tu platinu, takovou tu našedlou blond, něco prostě mezi blondětou a šedivou. Nevím proč, prostě hrozně se mi líbí šedivý vlasy. Myslím si, že k mým zeleným očím to docela jde. Líbí se mi potom k tomu ladit líčení. Prostě v téhle barvě já se cítím dobře. Jenomže ta nikdy moc dobře nevydrží. Gro téhle řady je pomoct vám ustálit
tu krásnou blond, kterou chcete. Takže pro mě tyhle ty produkty, ty Ice Blond, jsou úplně stěžení, protože vždycky od Jirky odejdu s krásným šedivým přilivem. Mám opravdu ten vysněný odstín a samozřejmě po pár umytích to nevydrží, jde to prostě pryč, jde to dolů a začíná vykukovat víc ta blonděta. Takže těmahle produktama Ice Blond řady Blondy mně se krásně daří stahovat ty žlutý tóny a udržet si tu krásnou, našedivělou, studenou, platinovou, všechno možný blond. Tenhle ten šampon Ice Blond je opravdu hodně tmavě fialový. Doporučuje se ho používat s rukavicema, já teda na to kašlu, ale trošku vždycky malinko fialový, ty ruce z toho vám opravdu je hodně jako intenzivně fialový. Taky je potřeba jako fakt to nepřehnat a dávat bacha, protože kdybyste si tu hlavu umyli a toho šamponu nebo té masky si toho dali hodně nebo si to pořádně nevymyli, tak to fakt může chytat až do fialova, takže opatrně s tím, pořádně hezky vymejt a je to teda koncentrát, takže si ho ještě trošičku ředím. Určitě alfa omega toho celé té péče a těch produktů té řady si myslím, že je ten šampon Ice Blond, to je prostě základ. Potom úplně stejně vypadající, co se týče obalu. Ty obaly jsou by the way jako hrozně krásné, fakt designové, je to krásná řada. A ten druhý šampon vypadá úplně stejně, akorát je prostě na něj napsaný to All Blond a je to prostě pro všechny odstíny blond vlasů, je to univerzální šampon, s kterým si můžete mít hlavu každý den. Tam ten Ice Blond prostě si myslím, že ani není potřeba, je to zbytečný ho vyplácet, může vám vydržet daleko díl, vždycky jenom prostě jednou za 14 dní, třeba dvakrát do měsíce, jednou do měsíce možná stačí si tu hlavu s tím umýt, stáhnout ty odstiny a zase můžete mít nějakým takovýmhle kvalitním šamponem vhodným pro blondětý vlasy. Po umytí vždycky hnedka aplikuju masku. Je taky tmavě fialová a tu nechávám působit 5 až 10 minut a oplakuju. Když jsem si tou řadou umyla hlavu poprvé, tak jsem viděla strašně velký rozdíl, je to fakt intenzivní. Místama mi to šlo možná malinko až do fialové, možná jsem to fakt jako přehnala, protože jsem chtěla vidět ten rozdíl, tak jsem si tam na tu hlavu toho dala hodně. Ale pokud byste to třeba chtěli jenom vyzkoušet, tak si myslím, že si vystačíte na začátek jenom s tou maskou a i tak uvidíte efekt. Ty rozdíly tam jsou opravdu viditelné už po prvním použití. A potom tady mám tohle fišáka, tam je úplně jasný, co je uvnitř, protože je to průhledná lahvička a je to kondicionér ve spreji. Taky varianta, jak stáhnu žlutý tóny i pomocí kondicionéru. Myslím si, že je asi potom jedno, jestli máte tohle nebo tohle, tohle je teda větší balení, tohle je prostě kondicionér ve spray a tohle je pěna s kondicionérem. By se měl smívat, takže je to takový, jako je tam ten krok navíc. Pro mě třeba je lepší, když už z té vany vylezu a už ty vlasy mám v tom ručníku, tak si jenom to prostříkat tím kondicionérem a už znova neoplachovat. Pro mě je to hrozně jako oprus a je to pro mě otravný znovu něco, nějaký produkt oplachovat. Takže to je takový jako jediný, že tohle by se mělo oplachovat ta pěna, nechá se to zase působit. Takže ještě super produkt z té Ice Blond kategorie a to je pěna s kondicionérem. Mám taky vyzkoušený, je to takový jako jemnější, ta pěna je taková lehce nafialovělá, ale taky to dělá svoje. A poslední produkt z blondý řady, je to teda kategorie All Blond, takže s Ice Blond jsme skončili. A je to hydratační a uzavírací krém, který vám dodává poddajnost během úpravy toho účesu, takže je to taková jako, takový tvarovací krém. Ty produkty strašně voní, já jsem si ten krémík teďka dala i do těch suchých vlasů a je to takový šťavnatější, není to tak vysušený, i hned cítím, jak jsem si to dala do těch vln, že ty vlasy jsou takový hydratovanější, takový pružnější. Takže to byla řada Blondy od Medavity, jestli vás něco z toho zaujalo, tak mám tady pro vás ještě dodatečný dáreček. Všechny tyhle ty produkty a další produkty od profesionálních vlasových značek i další produkty od Medavity se dají pořídit na e-shopu nádhernévlasy.cz a já mám pro vás na tenhle ten e-shop 10% slevu a to s kódem INSTA10.
10. Je to do konce září, takže určitě neváhejte. Děkuju vám za zhlédnutí tohohle videa, děkuju, že jste tady se mnou na YouTube. Budu moc ráda, když mě budete odebírat a sledujte mě určitě i na Instagramu, protože taky mám možnost nějaký slevový kódíky a soutěže komunikovat na Instagramu líp než tady na YouTube.